Starci se vám oženili, no, musíte si zvolit nový. Tak, kdo chcete mi za starka, chlapci? S dovolením, chlapci, s dovolením, s dovolením. Budeme sa lyskat, polení, polení. Nož, chlapci, zpíváte a skáčete oba dobře, to vidím, že? No, a nějak musíme rozhodnout. Já bych navrhoval zapase. A já mám počkat. Chlapci, připravit? A včil! Jako přijde, já se synka nebojím. Hej, synka, zaramit mě, hodit jeho výrodní. Vidím, že jste ani oba silní, to bychom to byli do rána a otvírají tamhle sklep. Hej. Ale nějak to musíme. A co navrhuješ? Verbuň! No, nech verbuň! Teče voda, teče, po ní mi skáču, pověstně má milá, proč tvé oči pláču. Pověstně má milá, proč tvé oči pláču.
pańskie. W Kijowie na rogu, ja w tym krajnym domie. W Kijowie na rogu, ja w tym krajnym domie. Sunia syneczka, co chodził w dziewczynie. Sunia syneczka, co chodził w dziewczynie. Ještě pohodou, vždycky všecko bolí. Od práce a i od tancování. Také. Ještě, že na polu už není moc co hledat. Jen, aby krávy nevlezly kam nemají. Teď po Havlově už je všecko spola uklizené. A to Saňa lubí, že nemusíme hledět, aby se někomu nestala nějaká nehoda, kdyby stračky vlezly kam nemají. Ba, teď nech si žeru, co chcu, dokud mají co. A my máme aj chvíli na to si na ohňu obéct nějakou bramboru, zatancovat si A i zaspívat. A oni byli
ale máme jenom jednu palicu. Učíte nám ty vaše? A co za to? No, až budete starší, tak my vás to naučíme. Tak my se jdeme dívat. Na zelenej louce sedí zájaz, preběra si nožky, už dohledali nás. A já bych si preběral, kdybych také nožky mal, jako ten zájaz. A já bych si preběral,
dobře, oře 5. praví dobře, oře 6. praví dobře, oře 7. praví dobře, oře 8. praví dobře, oře 9. praví dobře, oře 10. praví dobře, oře 11. praví dobře, oře... Řekni, Sofie. Oře, oře, svatý Jan, za ním letí hejnobran. První praví dobře, oře 2. praví dobře, oře 3. praví dobře, oře 4. praví dobře, oře 5. praví dobře, oře 6. praví dobře, oře 7. praví dobře, oře 8. praví dobře, oře 9. praví dobře, Světické, jak na zdroji. A kde? Za stodolu. Jaká zraju za stodolu, až do zraju dobré budu. Kolik mě jich má, panenko, dáš? 5. 1, 2, 3, 4, 5, honíš. A včilny, vylezu jsem na půd, stoupl jsem si na stůl. Surprise, já vás, kozy chrl, kartěž chrl, plusu nové manchestrové, budu doma byt. Záhon na erteple, záhon na zelí, až se nám urodí, bude veselý. Erteple kopala, na milého volala. Erteple kopala, na milého volala. Pojď, milý, pojď. Erteple kop. Pojď, milý, pojď. Erteple kop. Erteple kopala, na milého volala. Erteple kopala, na milého volala. Pojď, milý, pojď. Erteple kop. Pojď, milý, pojď. Erteple kop. Dívejte se, divoké husy letí. Husy, husy, divočice, vemte nám ty dřívotice. Divoké husy odletují, svačinu nám odnášejí. Ojejne, svačina nám pomine. Bude zima, bude mráz, kam se ptáčku, kam schováš, schovám se já dolů. Tak já zimu přebudu. Na svatého Martinka bude dobrá peřinka. Přišel k nám host, spravil nám most. Bez sekery, bez zláta je předsmrtný dost. Chodí-li Kateřina po ledě, chodí Štěpán po blatě. A Barborku už máš? Nebo pro ně půjdeme spolu? Barborku, ty už se chceš vdávat. No, tož to by mě musela aspoň do štědrého dňa rozkvést, abych o tom mohla aspoň přemýšlet, ne? A o čem? No, já jsem jenom zvědavá. Táni, mále bych zapomněla. Dneska i večer jdeme na přástky. Nevíš kam? Myslím, že dneska ke Slováčkom. Aspoň se podíváme, jak jim to jejich dítko roste. Slámal
Děcka, neviděli jste někdo Mikuláše? Tam ho vidím. Děcka, zaspívajme mu. Mik, Miku, Mikuláš, přišel s čertem na koláč. Mik, Miku, Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Když Mikuláš naděluje, čertík za ním poskakuje. Mik, Miku, Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláš a sukně, hledali, nenašli, byli oba smutní. Nož děcka, byli jste celý rok hodné? Ano! Tož to si zasloužíte nějaký dáreček. Pojďte za mnou. Mozejko, zahrajte nám korytňanské. Ale my si chceme tady zatancovat. To se pojďte vyměnit. A my vám to zahrajeme. Já sice na nic nehraju, ale já chci tancovat s primářkou. Počkej, ale to je moja primářka. Ale já chci tancovat s Davidem. Tam to hraní jde líp než tam. Pojďte si mluvit. Děku, kde jsi? Malinko ještě není, Jožko, kde jsi? Už jdu. Šustne lístek, šustne, náš máme radostné. Hej, máme radostné, hej, lísteček nešla. Lísteček dubový spadl mi do vody. Hej, žlutá plněnka, hej, na vrch nevýhodí. Děcka, pojďte už domů, ještě nemáme naklizené. Pomůžete nám, pojďte. Když se zima po Martinu přihlásila plnou silou,
Nastával čas přástek, hraní peří a drobných domácích prací. Svátek svaté Lucie, 13. prosince, nesmí se ani drást peří, ani příst. Jinak vy, Luce, které nás, pilné hospodinky, přišly zkontrolovat, A neuhýbajte jí. Tou peroutkou mají všecko a všecky odmetat od nemocí a nečistých sil.
ten čas společně utek. Jenom se malý Slováček narodil, už chodí a za 2-3 roky bude chtít aj tancovat. A kolik takových už nás tu bylo? Je. Ať už u nás na pódiu, nebo možná i mezi vámi v hledišti. A přesně pro tyto děti před 50 lety založili dětský folklorní soubor Slováček 3 zapálení lidé, které bychom na tomto místě chtěli zmínit a pozvat k nám na pódium. Jsou to paní Dana Divácká, pan Zdeněk Fajbus a v neposlední řadě paní Pavla Dambrozová, která je stále přivítání. Chtěla bych v prvé řadě poděkovat všem účinkujícím, organizátorům, hlavně vedoucím. Není to lehká práce, protože taky děkuji za to, že pokračují v tom, co jsme mi začali. A chtěla bych popřát do další práce hodně úspěchů v jejich práci a hlavně, ať pokračují do dalších let, aby se Slováček dočkal další 50. Děkuji vám. Teď ti nemluvila jak kniha, ale tož děcka, kaso, Slováček, 1, 2, 3, dospělí, co jste jako teda tanečníci a muzika. Strašně moc vám děkuju. Skutečně, že jste umožnili mým starým, že jako očím dopřát to štěstí, že jsem viděl úžasný jako vystoupení. Fakt to nemá chyby, bylo to výborný. Já jsem žasnul, jak svou chutí a dobře, bezchybně celkem tancujete, jakou máte z toho radost. Fakt taky si přeju tak nějak za těch 50 dalších let, až bude jubileum 100, tak abyste vy všichni, kteří jste tady, pak už teda zralí důchodci, se jednou dostavili sem taky jako diváci a hodnotili jste jako vy, potom tu další generaci, 3 generace, které budou po vás. Jste výborní, moc vám děkuju. Já pár slovy, milí diváci, milí rodiče, milí prarodiče, vítám vás všechny na našem slavnostním výročním představení a jistě jste rádi, že jste mohli s námi tady toto výročí oslavit a tak se potěšit s výkonem svých dětí. Já bych chtěla zvlášť přivítat bývalé členy Slováčku, kteří jsou už dnes dospělí, ale přesto nám věnují pozornost a přišli se podívat na výkony svých mladších kolegů. Já bych přála Slováčku jen samé úspěchy a dětem, aby se jim zpívání, tancování a muzika líbily po celý život, tak jak to bylo u Dany, u Zdenka a v neposlední řadě u mě. Váš úžasný potlesk během vystoupení a teďka opravdu patří všem účinkujícím, ale nemůžeme zapomenout na jednu důležitou věc. Jsou tady zatím všichni, které jako vedoucí, kteří těch tance vědují, jak bych řekl, celý volný čas jako letoucí, že jo, a dosáhli teda úžasných výsledků. A oni by je nedosáhli, tady ti vedoucí, jako kdyby nebylo vás, který ty děcka tak nějak vedete k tomu folkloru taky. Moc vám děkuji.
A jak říkal strýc Pajo, nesmíme zapomenout také na stávající vedoucí Slováčku, takže tímto jim všichni moc děkujeme a chtěli bychom je také tady za námi pozvat. Jste mě tu tak nechali samotnou. Bylo tady toho mnoho řečeno. Jsem moc šťastná, že tu mohu dneska stát a společně se Slováčkem slavit jeho 50. narozeniny. Slováčkem opravdu prošlo mnoho dětí a z mnohých vyrostli skvělí tanečníci, muzikanti a zpěváci a mnozí z nich pokračují i v dospělých souborech a potom třeba zpět se zase k nám vrací, protože nám vodí svoje děti nebo se k nám vrací jako vedoucí. A tímto se kruh nádherně uzavírá, za což jsem moc vděčná. A proto všem za to moc děkuju a přeju Slováčku, aby to vydrželo takhle dál, aby měli hodně šikovných dětí a šikovných vedoucích, kteří opravdu tomu věnují všechen svůj volný čas. A ještě teda mou milou povinností je poděkovat sponzorům. Takže pro dnešní den to byli pan Karel Ondroušek, paní Barbara Karolčík-Janů, rodina Krejzlíková a magistrát města Brna, odbor školství, tělovýchovy a mládeže. Takže děkujeme za podporu, stejně jako vám všem, kteří jste dneska přišli. Děkujeme. Pořadu, prosím, ještě nikam nespěchejte, protože bude probíhat beseda u cymbálu, tady ve foaje besedního domu, takže doufám, že si tam spolu všichni posedíme, zatancujeme i zaspíváme. A abychom se naladili na společnou notu, tak vás všechny zveme, abyste si s námi zaspívali písničku Vryce dívče. A kdo si třeba není jistý, co se týče textu, tak může nahlédnout do programu, kde je napištěný. Děkujeme, že jste s námi mohli strávit celý náš folklorní rok a přejeme pěkný zbytek večera.